vždy sa o pravdu modlíme. Když přijde problém k nám, když to má problém ešte niekto iný, a ešte sa tak ani nemodlíš. Tak áno, pane, amen, pane, prosíme, pane. Ale když tobie umíra dite, Bože! Ty, máš pozornosť? Pane, zachráň, to je moje dite, dám všechno. Tyk modlitba, zoralí. Dívej opravdovos. Dívej opravdové srdce. Dívej pozornosť získaná. Pane! Už nejenom ty, už pozbuzuješ další. Poďte, modlete sa, prosím. Poďte, udelejte nieco. Ste ako muž, ktorý prišiel a řekl, moje dcera umírá. A přijdete za ním. Pane, pane, moje dcera umírá. Moje dcera umírá. A ste lidi, ktorí získajú pozornosť pána, ale taky vím, že Bůh chce získať naši pozornosť. A pokud sa tak už ukolébáš a tak prejdeš touto lodí a zistíš, že tak pěkně už ti je, že už nemusíš ani nic dělat, že všechno je jakoby v pořádku, najednou přijde vlna. Prásk! Co se děje? Co se stalo? Ten dostal ránu, ten dostal ránu, tam ten chleba nedonesl, ten Marika neupekl, tam ten nedonesl nic. Co se to stalo? Pane! Ty, ešte před 5 minutami nikto nevolal pane. Teď už všichni volají pane. Proč? Dívejte, co nás dostalo do postu, modliteb, chvál. Co? Bouře a problémy. Musel pán zajít naši pozornosť. Možná chyba byla i to, že sme trošku tak odbočili v takové své pohodlnosti. Fajn. Ja neříkám, že to je úplne originál, ale môže to tak byť, ne? Může to tak být, že si tak ukolebáš, že si tak jakoby pěkně lehneš, sedneš, řekneš, fú, haleluja, dobré to je. A najednou, když přijdou bomby, tam slyšíš v Anglicku bomba, bum, tam slyšíš v Česku bomba, bum, tam slyšíš v Giraltovci Humene, bum, bomby, tady slyšíš ve Spiske bomby, bum, najednou, som oblečený. A zrkadlo, rýchle, či mám originál účes, barvu. Pane, však sme tu? Pane. Amen, pane. Halleluja. A potom lidé přijdou, už ne tak se modlí, že pane, amen. A úplne, oj Bože, joj, devla, joj. Pozornosť byla vzaná. Najednou se něco udělo, co tě trošku jakoby probudilo. Najednou si uviděl, naše služba má spadnout, ne. Naše služba má být v problémech, ne. Naše služba má přestat skončit, ne. Ještě předtím ses tak nemodl, předtím tak ses modlil. Amen, pane. Haleluja, pane.